Angriff! Komu to lagu, borcovi? Že? A komu? Komu borcovi, to nějak lagu. No. Teď do toho chce vždycky balet, chápeš? No. To napsal, že to tam dál to video nebo co? Ty, jestli tam dáš asi video. Yes. Tady že? Ten DG. On mi to ten Jul tady vyžeral. Aha. Magor. Folgt mir, Brüder! Folgt mir in den Kampf! Nieder mit ihnen! Angriff! Folgt mir, Brüder! Angriff! Für die Ehre! Počkej, to není náš? Já myslím, že to je... Já jsem právě myslím, že ten modrej... Počkej, to kdo je modrej? Kdo byl modrej? Modrej to není. No, modrej není náš v týmu. Der Sieg wird unser sein! Modrej je svůj tým, kámo. A já nevím, kde je modrý právě. Mit ihnen. Jawohl, spitzspürt mein Schwert. Tak. Ty jsi Říman nebo German, nebo Iberie? Iberie nejsi, že? German. German, jo, dobrý, super. Thank you.
mir, Brüder! Auf in die Schlacht! Der Sieg wird unser sein! Auf sie! Für die Ehre! Folgt mir in den Kampf! Okay. Kdyby to hostoval někdo jiný, to nemyslím jako asi takhle, ale hostoval to někdo jiný, tak to bude úplně katastrofa. To mají na hovno internety. A Španěle to ani nemluvím, tam je to úplně katastrofa. Folgt mir in den Kampf! Aha. Ja. Iberkan dostal. Für die Ehre! Folgt mir in den Kampf! Zkouší se mi to překouzlit, ale to se nestane. Tady je ta voda. On už to líp. No to, ten, on už to hrál, hej ten noc. Takže to byl ten týpek, aha. To už je konec. Ještě ne, ne, on, to jenom on prohrál. Vy ještě hrajete. Aha. Já mi zabrat to, bere jídlo. Vidíš, ty vody jsou důležité. Das werden sie bereuen. Ah,
approaches. Angriff. Der Sieg wird unser sein! Das werden Sie bereuen. Folgt mir, Brüder! Oh, ja. Je to paráda. Už se dodat tebe. Už po pretoriány. Ankeri. Folgt mir, Brüder! Folgt mir in den Kampf! Spürt mein Schwert! Das werden Sie bereuen! Halt mir den Kampf! Ihr habt es so gewollt! Ono si to překlouzal na svoji stranu bez tak. Jo, to bylo dobré, statistiky. Jak to vypadá, statistiky, no. Myslím, že to byl já, 90. A když vždycky čeká na hodnou příležitost a potom tam vždycky vlítne, aby to někdo tanknul, víš jak? A pak tam vlítne, aby to zabil, aby měl lepší skore. No. Víš, jak to myslím, rozumíš mi. Jo. Jo, to bylo dobrý.